kombinovaná chladnička s mrazničkou. Technologie ProFresh. Potraviny vydrží v celém prostoru chladničky až 4x déle čerstvé. Senzory měří teplotu a vlhkost vzduchu a automaticky ji regulují. Starlight. Optimální osvětlení prostoru chladničky a úspora energie díky diodám. No Frost. Rovnoměrné rozvádění vzduchu v celé mrazící části chladničky zamezuje vzniku námrazy, čímž odpadá nutnost ručního odmrazování.